Ne? Počítaj pro ten míčo. Jak sorry. Vemi. Vole, po zemi Petře. Počítaj no. Ale si je střed, neutíkej takhle. Ty to zemňaš. Tak s ním. Za tebou. Ještě s ním jeden. Ty proti. A zpátky. Jeden proti němu. Ty vám. Rozměl. Nezbýtelný. Nezbýtelný. No. Hop. Hej, pojď Vítek. Jasný. Jure, máš tamhle, po hodně. Pojď. Tři. No dá, no. Ještě bojujem, ještě bojujem. Pojď. Hruha, ty mnoha. Nad potřeba. Nebá. Nebadí, nebadí. Záda! A kdo byl u něj? Já. Martin, klidně. Dáme to dolů, ale v té finální fáze. Sebe v tom útoku normálně dvě tři kličky. Dobrý. Zas. Pekne.
Házení. Между ног. Ефимов се мрве, о? Игорь. А минута десята. Хороший. Продолжим. Вау.
opravdu doložil. Na nich kouká to jenom! Aaaa! Dělej! Ty vole do píči! Pomůžu. Míše, daj! Раньше давай. На мой один. Нападай, Дима сам. Ты снимай спадки, пойдь. Пошли. Игорь, Игорю. Бей. Вен. А. Выборни. Куда? Один по нем. Пакова. Хорош, Миш. А все разозлены, игроки. Не вращайся, так что будете лежить. Сидаме, почкай. Рай. Диме дай. Обратно. Wow. Čau, nějaký nepotříkej ten batok, prosím. Co máš? A taky. Pojdu, jeba. Stavíme se. Jeden, pravý.